Novým hráčem FC Hradec Králové se stal Tomáš Hájovský, který k nám přišel na hostování z Viktorie Plzeň. Je to posila do obrany, věřím, že po zapracování bude platným hráčem, protože má předpoklady jak pro řešení standardních situací, tak i zakládání útoku, takže věřím, že nám v této oblasti hodně pomůže. Má tuším asi kolem 25-30 ligových startů, v nich se mu podařilo střelit 4 branky právě ze standardních situací, takže předpokládám, že by nám i v tom mohl pomoct. Včera jsem si byl zahrát modelovaný přípravný zápas s Bečkem, a dnes trénujem s Ačkem. Prišiel som na poročné hostovanie, vlastne do konca roka. Prišiel som sem z toho dôvodu, že v Plzni som nehrával pravidelne. Som si predstavoval, že budem ako víc hrávať, pomôcť hrať si a aj sám sebe trošku, aby som mal väčšiu šancu hrávať.